Takže čau ten lidi, vítejte u dalšího videa a v dnešním videu tak si ukážeme top 5 základních pluginů na váš Minecraft server. Tak jo, takže první je Essentials a když si tady jako vyhledám Essentials Commands, tak jako můžete vidět, že to přidává asi 150 komandů, jako třeba lomeno mute, lomeno repair, lomeno anvil, lomeno craft, lomeno tp, lomeno tpl, lomeno tpa, lomeno top, lomeno list a prostě takový pluginy, prostě základní. A ještě lomeno void a lomeno balance. Tak jo, jdeme na další plugin. Další plugin je Outme, to prostě nepotřebujete to ani, pokud máte Origo server, ale to prostě je plugin na registrování. A teda já ho zatím nemám moc setupnutý, protože zatím je doufám z private, ale tak to pš. Ok, tak jdeme radši na další plugin. Tak jo, a další plugin, třetí, tak je Lockpens. A to vlastně, pokud jste občas museli dávat svým hráčům OPčko, když se začínali se CVM, aby mohli dělat nějaký věci, tak už nemusíte. Tady máte Lockpens. A tam přidává P mise. Tak můžete třeba dát ovne rank, admin rank a tak dále. Tak jo, a další plugin, jdeme. Tak jo, a další plugin, tak je World Edit. A vlastně k němu ještě patří World Guard. Jo, já vím, když se to, říkám to úplně špatně, ale to nevadí. A vlastně World Edit, tak jako můžete třeba jedním stiskem tlačítka udělat kouly ve vzduchu, nebo taky vymazat okolo sebe určitý bloky, a nebo taky si aktivovat Super Pickaxe, ale tak to už je takový bláznivý. A World Guard, to je takový, no, co by vás ochránil proti tomu Super Pickaxe, protože že jo, můžete si tam dělat resky. Je to trošku komplikovaný, ale to nevadí. A taky jako to funguje na spawn ochranu. Takže tak. Tak a jako poslední tady je Via Version. A to je za mě úplně dvojtevé plugin. Protože jako představte si, že máte prostě 1.16 třeba server a chcete ho updatenout, ale možná by se vám zmazal svět. Tak pro jistotu tam dáte tenhle plugin. A prostě nový bloky nebudou fungovat. A prostě jako budou tam moc hrady hráči, co prostě má rádi nový textury a tak. Jo, to jsem řekl špatný příklad, ale tak nevadí. Tak dejme tomu 1.12 a chcete hrát na třeba 1.14. No, to je lepší. Tak to bylo všechno pro tohle video. A já se omlouvám, když tak, jestli jsem řekl něco pomojavsky, protože jako já teď hodně volám s určitou skupinou lidí, o který budu taky točit video a oni jsou jako, jeden je z Moravy, druhá je ze Středoslovenska a jeden je z Prahy, takže tak. Jo a jeden je z východu Slovenska. O takových lidech se nebavím. Ok. Tak, doufám, že se uvidíme u dalšího videa, zrovna budu točit další. A čus, čus.